Ahoj, my jsme Radek a Daniel a jsme tým Zachyť to foto a video. Jsme fotograf a kameraman a už 6. sezónu natáčíme a fotíme svatby. V tomto videu bychom se s váma chtěli zamyslet nad aktuální situací, která značně poznamená sezónu 2020, ale dost pravděpodobně i tu příští sezónu 2021. Letos jsme měli fotit a natáčet svatbu v Karibiku. Obřad měl proběhnout začátkem května na Jamajce a pak jsme se měli přesouvat na party do Toronta v Kanadě. Zhruba před měsícem a půl jsme si ale začali klást otázky o ohrožení svatby na Jamajce. A ještě v polovině února nás nikoho nenapadlo ani jednu stranu, že by mohlo dojít ke zrušení svatby. Přišlo uzavírání hranic, rušení letů a blokování víz. I u nás začaly platit různé omezení a začínalo být pomalu zřejmé, že ta svatba se nemůže uskutečnit. Takže snoubenci se rozhodli svatbu přesunout až na příští rok. Aktuálně řešíme přesun tuzemských svateb a je nám jasný, že řada z vás se ocitá v podobné situaci a klade si spoustu otázek. Možná vám náš pohled na věc pomůže ušetřit nějakou tu korunu, nebo vám alespoň pomůže získat trochu větší nadhled. Je několik možností, jak se situací vypořádat. Pokud už máte drtivou většinu dodavatelů nasmluvaných, tak je nesmysl svatbu úplně rušit. Samozřejmě by se mohlo stát, že přijde to o nějakou část peněz, protože zálohy jsou většinou nevratný. A i v případě, kdyby si ještě loni mohla většina dodavatelů dovolit zálohu vrátit, tak letos si to kvůli ekonomickým důvodům, který je postihli, a nebo kvůli hromadnému přesouvání svateb, si to dovolit prostě nemůžu. Pokud jste na úplném začátku příprav svatby, máte termín třeba na červen, a teprve scháníte všechny dodavatele, tak má smysl svatbu úplně zrušit. Protože se tak můžete vyhnout přesunu svatby nebo ztrátě financí, pokud byste teď platili dodavatelům za zálohy a svatba by se pak nemohla uskutečnit. Pokud jste plánovali svatbu v průběhu května nebo do konce dubna, určitě řešte přesun a nebo zrušení svatby, který by ze situace jinak vyplynulo automaticky, aby byste tak nejspíš přišli o zálohy. Pokud se svatby nějakým způsobem povolí někdy do začátku června, tak to určitě bude s nějakýma extrémníma opatřeníma ve stylu minimum lidí, pouze oddávající svědci anebo manželé nebo něco takového, což ale určitě nepřipadá v úvahu pro lidi, kteří plánují svatbu měsíce, rok anebo i víc dopředu. A zároveň byste tak přišli zase o zálohy u dalších dodavatelů, jako je třeba fotograf, kameraman, kapela a tak dále, který by vlastně na tu svatbu ani nemohli přijít. Pokud máte svatbu naplánovanou na červen nebo červenec, měli byste nad přesunem svatby rozhodně uvažovat. Nikdo nejsme Jolanda, ale je dost pravděpodobný, že svatby budou, stejně jako že nebudou. A pokud svatby budou, tak s velkýma omezeníma. Což pro někoho bude taky důvod, proč svatbu přesunout, protože někdo, kdo si plánoval, že bude mít na svatbě 80 hostů a bude moct mít nakonec jenom 10, a to i s oddávajícím fotografem a kameramanem, tak to je pro něj absolutně nepřípustný. Možná tou dobou budou ještě pořád povinné roušky a to může být další důvod pro někoho, proč svatbu odložit. Pokud plánujete svatbu v průběhu srpna a dál, tak je dost velká pravděpodobnost, že svatby už budou moc normálně probíhat. Ale určitě byste mohli zjistit aktuální stav vašich dodavatelů. Nechci malovat čerta na zeď, ale mohlo by se stát, že řady svatebních dodavatelů prořídnou a že byste mohli o některého z vašich dodavatelů přijít. I když svatby budou povolený, tak se může stát, že to bude s nějakýma opatřeníma ve smyslu omezení maximálního počtu osob na svatbě a tak dál. Což samozřejmě může být nevýhoda, pro někoho to může být i výhoda. Takže pokud nechcete pozvat půlku rodiny, tak je to pro vás ideální termín. Otázkou je i to, jestli už budou moct provozovat restaurační zařízení s ohledem na oslavu a hostinu. Proto se v první řadě optejte nejdřív na možnost náhradního termínu u vašich dodavatelů. Může se stát, že nějaký dodavatel vám prostě nebude letos moc vyhovět z důvodu většího množství přesouvání svateb. Pro usnadnění přesunu svatby se určitě odprostěte od magických termínů typu 8.8. a podobně. Termíny od neděle do čtvrtka se v tuzemsku používají pro svatby úplně minimálně, ale vlastně pro tu aktuální anebo i příští sezonu to pro vás může být záchrana vašich financí. Určitě je lepší třeba kvůli 10% lidí, kteří jsou pozvaní na svatbu a nejsou úplně nejdůležitější, svatbu dát i na den, kdy oni nemůžou třeba kvůli práci přijít, protože tím můžete ušetřit 10 anebo i 100 tisíce korun podle toho, jaký je váš celkový rozpočet. K zamyšlení je i svatba mimo svatební sezonu, například svatba na podzim anebo v zimě. A jestli myslíte, že je svatba v zimě divná, tak věřte, že divná může být i v létě, ono totiž nezáleží na ročním období, ale na lidech. S termínama pak může být problém i příští rok, protože právě velké množství svateb letos se přesune na
příští rok. Řešení pro někoho může být takzvaně fingovaná svatba. To znamená, že jeden den se vezmete v úplně minimálním počtu lidí, třeba na úřadě, a potom o měsíc, dva, anebo o rok později v nějakým jiným termínu, aby vám to vyhovovalo, si můžete udělat celou velkou parádní svatbu se všema zvyklostma, tradicema, obřadama a dalšíma ceremoniama, které na sobě chcete mít. To řešení jde udělat i v tajnosti, s tím, že díky tomu potom odpadnou různé otázky ze strany svatebčanů. Někomu se to zdá možná jako extrémní řešení, ale pro někoho to může mít smysl v tom, že mu to ušetří prostě finance a starosti. Už delší dobou se chystáme tvořit videa na YouTube na téma svateb. Původně jsme měli v plánu začít úplně jiným pilotním videem, ale protože současná situace poznamenává nás i naše klienty, cítili jsme tak trochu potřebu tu současnou situaci lehce okomentovat. Protože jsme, jak se říká, na jedné lodi. Sledujte nás i dál. Budeme přidávat spousty dalšího materiálu na téma svateb, jako třeba na co myslet při plánování svatby, tipy pro nevěsty, svatební místa a spoustu dalšího. Takže nás odebírejte, lajkujte a nenechte si uvidí další video. Mějte se. Mějte se.